Máte hypoteční úvěr na nemovitost a plánujete ji prodat? Důvody, které nás vedou k prodeji nemovitosti, mohou být různé. Ve své praxi se stále ještě setkávám s názorem, že prodej nemovitosti, která je zatížena hypotečním úvěrem, je komplikovaný proces. Není tomu tak. Pokusím se vám velice stručně tento postup vysvětlit. Jedná se absolutně o běžnou realitní transakci, která sebou pouze navíc přináší jisté administrativní náležitosti. Prodávající musí banku s předstihem informovat o předčasném splacení hypotečního úvěru, na které má banka zástavní právo. Dále musí banku požádat o vyčíslení úvěru ke dni, kdy dojde ke splacení tohoto úvěru. A dále je zapotřebí zohlednit několik málo dalších faktů, na základě kterých se bude prodej nemovitosti mírně lišit, jako je třeba zda si klient financuje nákup nemovitosti také hypotečním úvěrem, anebo použije svoji hotovost. Pokud prodávající nastaví mimořádnou splátku na výročí fixace, je tato splátka zcela zdarma. Co se týče hypotečních úvěrů, které byly uzavřeny až po 1. prosinci 2016, tak zde jsou sankce ve většině případů víceméně zanedbatelné. To se týká i úvěrů, které měly po tomto datu výročí fixace. Nicméně, jak pro stranu prodávající, tak i pro stranu kupující nepředstavuje nákup anebo prodej nemovitosti s hypotečním úvěrem žádné omezení. Pokud se chystáte prodat nemovitost, která je zatížena hypotečním úvěrem a chcete znát detaily této transakce, tak mi napište anebo zavolejte. Mějte se fajn.